Nicholas Morrison, Montserrat, Kruté moře. Část 15. Erikson se z můstku nehnul. Nic jiného mu nezbývalo. Hlasní se střídali po půl hodinách. Z důstojnické jídelny pravidelně přicházelo kakao. A Zdik a Radar byli ustavičně v pohotovosti. Erikson krotil svou nesmírnou netrpělivost a trůnil na můstku jako nějaký zničený král vandráků. Většinou hleděl na vodu a po obzoru, někdy na jasný měsíc, který nezakrýval jediný mráček. Občas přejel pohledem stíny na horní palubě, námořníky, kteří místo spánku čekali stichle ve skupinách, schromáždění kolem děl a člunů. Tohle bylo na palubě Compass Rose něco nového. Neodsuzoval však jejich prozíravost, ani jim nemohl vytýkat, že se bojí. Konečně příklad nervózního napětí neměl daleko. Ferraby, který nebyl v podpalubí od té doby, co se loď zastavila, ležel nyní skrčen pod pokrývkou v koutě můstku. Ležel na zádech, ruce složené pod hlavou, v nafouknuté záchranné vestě. Jejíž vyboulený tvar připomínal opulentní poprsí. Nehnul se odtud, ani nezměnil jedinkrát polohu od té doby, co skončil o půlnoci službu. Eriksona napadlo, že podřimuje. Jednou však, když obcházel můstek, si povšiml, že Ferraby má oči široce rozevřené a ponurý, upřený pohled míří na oblohu nad hlavou. Ten měl k spánku daleko. Erikson se zastavil a pohlédl na bledý obličej. V pořádku, poručíku? Otázal se lehce. Nedostal odpověď ani znamení, že byl slyšen. Nenaléhal znovu. Teď nebyl čas zpytovat pocity lidí. Nezbývalo, než je minout očima i slovem. Loď stála jako tichý, bezbranný cíl už 12 hodin. Znovu si všichni vzpomněli na Sorel. Tady někde se to stalo. Nebylo se čemu divit, když tu a tam nervy napnuté k prasknutím se chvěli a třásli v úsilí vydržet. Vrátil se na kraj můstku a mlčky si sedl. Ferraby nemůže za to, co se s ním děje. Nikdo mu nemůže klást za vinu, že má obnažené nervy. Zrovna tak, jako nikdo nemůže vinit novorezeně, že váží 6 liber a ne 8. Takový vyšel Ferraby z lůna války. Ale kdesi v koutě mysli si Erikson uvědomoval, že mu vlastně trochu závidí, že ho dráždí poznání, jaké obrovské úlevy by se dočkal, kdyby mohl uvolnit to, co ho svírá, zahodit žulovou masku odpovědnosti a ukázat světu, kdyby to potřeboval, svou únavu a také strach. Gibraltar, napadlo ho náhle. Tam jsem se vzdal. Lockhart je svědek. Ale byl to alkohol. Alkohol a výčitky. Nic víc. To už se ale nikdy nestane. A nestane se to ani teď. Čekal ve tmě, pozoroval stříbřité třepení křižující měsíc a zvolna zase našel sám sebe. Za celou noc jen jednou došlo k porušení ostražitosti. Ale o to více se všichni vyděsili. V hrobovém tichu, doprovázeném pouze šploucháním vody, těsně po půlnoci, právě když se vystřídali služby a stráže, ozvalo se náhle ze zdola klepání a celou lodí zazněla bitelná série tlumených úderů. Kde kdo zbystřil sluch a pohlédl na svého souseda, jako by si to chtěl ověřit. Kde kdo začal pro sebe proklínat muže, pracující ve strojovně za novou injekci strachu a zlosti. Randál se musel rozléhat na míle daleko. Erikson se na můstku otočil k Morelovi, který právě přebral hlídku. Jděte dolů za vodcem, řekl stroze. Řekněte mu, ať přestane s tím mácením, nebo ať to nějak utlumí. Řekněte mu, že si takový kravál nemůžeme dovolit. Když se Morel obrátil k odchodu, dodal Erikson mírněji. Řekněte mu, že torpédo ho trefí prvního. Svatá pravda, pomyslel si Morel, když sestupoval po řadě schůdku do nitra lodi. Sestupovat v takovémhle okamžiku bylo jako lézt vědomně do hrobu.
Nemohl si pomoci, aby necítil kamarádský obdiv k mužům, kteří tam už tolik hodin trpělivě pracují. Byla to pochopitelně součást jejich povinností. Zrovna tak jemu někdy práce ukládala nehnout se z vystrčeného můstku, když je letadlo kropilo palbou z kulometu. Jenomže ti dole museli mít přece jen nervy ze železa. Dostat zásah stanou se z osazenstva strojovny první oběti. Na únik by měli asi tak 10 vteřin, než by voda zaplavila vnitřek, a těch 10 vteřin pro tucet mužů zápolisích přitmě jako v hrobě o jedny schůdky by jim připravilo ten nejhorší konec života, jaký by si člověk mohl přát. Ale při vší úctě ten kravál by si mohli přece jen nechat, jinak dávají sami hlavu na špalek. Když jel po posledních zaolejovaných schůdcích a přímo do strojovny, bouchání přestalo a Watts, který zaslechl jeho kroky po železných plátech, se otočil a pozdravil. Přišel jste se, pane, podívat na tu legraci? Nebude to už dlouho trvat. Tak si představuju dobrou zprávu, šéfe, odpověděl Morel. Nejkostnatější námořní subordinace ho nikdy nedokázala přinutit, aby s vodcem, který mohl být podle věku jeho dědečkem, mluvil jinak než neformálním přátelským tónem. Kapitána ovšem trochu trápí ten hluk, nedalo by se to poněkud zmírnit? Ještě kapánek, a je to hotový, pane, řekl voc. Právě dáváme zpátky svorky, to bylo to mlácení nahoře tak slyšet? Slyšet? Ponorky vyskakovaly na míle kolem a stěžovali si na bordel a rámus. Hrstka námořníků se krátce zasmála. Tady dole i při těch nejlepších vtipech o ponorkách nebylo nikomu vůbec do smíchu. Morel se rozhledl po kruhu tváří tvrdě osvětlených montážní lampou, pověšenou kousek dál na traverze. Vypadali všichni stejně. Společný výraz jim dodali stejné pocity. Únava, soustředění, skrytý strach. Od vidění je znal všechny. Watts, hlavní topič Gracie, dva mladí topiči druhé třídy, Binns a Sparrowway, který se na břehu vždycky opíjeli. Zaučující se strojmistr Broughton, který byl římský katolík, ale nikdy je nepoznal jako teď. Obvyklé nálepky a povahopisy se kamsi ztratili a zůstali tu jen muži v pravé podstatě. Námořníci, jejichž mozky a prsty buď dokáží nebo nedokáží spravit přívod oleje dřív, než je dostane ponorka, a na jejich obličejích se tato nejistota obráží. Nebylo na nich teď nic malicherného. Nejevily žádné individuální slabůstky, žádné stopy nekázně. Když pracovali, pečlivost se jim usadila na ramena, za nimi okřídlený válečný vůz času. Morel se musel usmát, když mu takové podivinské představy rozhodně nevhodné do záře a pachu strojovany proskočili myslí. A oni to věděli celou dobu. A teď v nich nezůstalo nic jiného, než dychtivá snaha dokončit práci, kterou měli za úkol. Nějaký ponorky, pane? Zeptal se Gracie po chvíli. Byl z hrabství Lancashire, nenáviděné jméno vyslovoval spíš jako půnorky, což samo o sobě dost humorně otupovalo nebezpečný osten. Když to takhle vyslovil, znělo to skoro kabaretně a nebylo v tom víc děsu, než ne ve výrazech jako tchýně nebo držťková. Jak hezké, kdyby to byla pravda. Zatím nic, odpověděl. Konvoj je na tom taky docela dobře. Ovšem, moc dlouho už bychom tady okounět neměli, Watts přikývl. Jako když sedíme a žebráme si o to, řekl temně. Když nás nedostanou teď, tak už nikdy. Jak dlouho ještě, šéfe? Pár hodin, možná. Nejdelší fuška, jakou jsme kdy měli, řekl Gracie. Připadá mi to jako rachota na křižáku. Pro mě už teď jedině kasárna na suchu, řekl Broughton. Hned bych to vyměnil za kotelstvu Če v Kedhemu. A kdo ne, připojil se Sparrowway, nejmenší chlapík a obvykle největší spíťar. Radši bych rajboval piloty na molu. Morel si náhle uvědomil, jak se jich všech zmocnila akutní nervozita a jak daleko se dali všichni zahnat. Tak, jak se vám vede, řekl.
a začal stoupat po schůdcích. Nahoře ho uvítali hvězdy a voda jako smůla. Chladný větřík se čile vzmáhal, čeřil a hnal rychlé vlnky na boky lodi. Sama v temné noci kompes Rose ležela tiše a čekala. Kapitola 10. Ve studené hodině mezi druhou a třetí raní, když byl měsíc za mraky a černá voda nezbadatelná jako propast, ozval se na schůdkách krok. Zazníval teď úplně jinak, vesele a už ne kradmo. Rychle stoupal k ním. Byl to šéf strojovny Watts. Pane kapitáne, zvolal k neučité postavě přihrbené na upředního okraje můstku. Erickson stuhlý a prostydlý dlouhou hlídkou se těžkopádně otočil. Co je, šéfe? Připravena k vyplutí, pane kapitáne. Tak konečně, pomyslel si Erickson. Vstal a vděčně se protáhl. Mohou zase plout. Mohou opustit tenhle nenáviděný kout. Mohou uniknout. Zaplavalovala ho obrovská úleva. Cítil, že by měl popadnout vodce za ruku a potřást si s ním a ulevit tak odlehčujícímu náporu štěstí. Ale řekl jen, děkuju, šéfe, dobrá práce. A potom do zvukovodu. Kormidelna můstku, pane kapitáne, ozval se hlas telegrafisty, kterého nejspíš vyrušili z nějakého snu o domově. Zazvoňte připravit hlavní stroje. Netrvalo dlouho a vyrazili. Rychle odpluli na sever, aby dostihli konvoj. Otáčky stoupaly. Po celé lodi se rozilo teplo. Ožila a zavládla zase naděje. Nepotřebovali se ohlížet nazpět. Přálo jim všechno štěstí na světě. Vzadu nenechali nic. Nic nedali nepříteli. Asi v 6 hodin, kdy se na východě první rozbřesk zjasnil oblohu, dostali konvoj na krajíček stínítka radaru. Lockhart ve službě hlídkového důstojníka si se zadosti učením oddechl. Dělí je ještě mnoho mil a do přímého styku se nedostanou dřív než kolem poledne, ale ocitli se zase na mapě. Už neplují sami spoustami vod, které se nad nimi mohly klidně zavřít. Podle rozkazu vzbudil kapitána, aby mu oznámil novinu. Skoro s lítostí ho burcoval ze spaní něčím, co mohlo klidně počkat na pozdější hodinu. Ale rozkaz je rozkaz. A podle všeho Erickson usne ještě s větší chutí, až uslyší, že jsou na dotyku. Jak se patří rozespalé zamručení ve zvukovodu, jako by říkalo, že Erickson skutečně přijal zprávu jen jako když se pstruh dotkne mušky na hladině a hned se zase propadl do přepichových hlubin spánku. Lockhart přiklapl víčko zvukovodu a usmál se. Po takové noci si kapitán to své opravdu zaslouží. Ranní hlídka spěla k 8. hodině k svému konci. Na východě přibývalo světla a tmavá voda bledla. Mladší steward Tomlinson pozbíral šálky a talířky od sendvičů, které tu zbyly z noci, a našlapoval zlehka po mokré a orosené palubě, a při pohledu na něj člověka napadlo, že je to nová postava z třetího jednání. Stroje běžely téměř na nejvyšší otáčky. Kompes Rose mířila na střed konvoje a skoro neměnila kurz. Lockhart neměl nic jiného na práci, než trochu podupávat, aby si zahřál nohy a nespouštět oko ze stínítka monitoru. Vzdálenost se zkracovala a rozptýlený lodí se stále zřetelněji zostřovalo. Bylo příjemné vidět zas, jak se zesiluje a blíží kompaktní světelný rozptyl, tak vítaný a známý jako paluba pod nohama. Odloučení trvalo příliš dlouho, už nechtěli být sami. Konečně se vrátí ke svým, jako k rodině. Na střídání služeb u telegrafu a hlásek každou půl hodinu reagoval automaticky. Myšlenky se mu toulaly. Kompes Rose olizovaly vzedmuté vlny Atlantiku, smekala se lehce pod nohama a připomínala vlak, který rozvážně supí posledními známými stanicemi před londýnským nádražím. Ke konci nástupiště bude čekat. Zvonek radarové služby, který se náhle rozezvučel, čile vrátil Lockharta skutečnosti. Radar můstku,
Sklonil se k zůkovodu. Mustek! Zaslechl Vino, vyrovnaný, trochu unavený, ale nerozčilený hlas operátora radaru. Přijímám slabé echo za zádi konvoje, pane. Vidíte je také na monitoru? Lockhart pohlédl na sínítko vedle svého zvukovodu, obdobu toho, co měl operátor, a sám sobě přikývl. Byla to pravda. Mezi konvojem a Compass Rose se tetelilo slabé echo pomrkávající a blednoucí na stínítku jako svíčka v jemném vánku. Půl minuty je pozoroval beze slova. Nevíc než světelný bod, špendlíková hlavička, ale držela se na stínítku jako klíště. Byl to kontakt a musel jej vzít v úvahu. Sklonil se zase k zvukovodu. Ano, vidím, co tomu říkáte? Pak se ještě zeptal, kdo je u parátu? Sears, pane. Sears, pomyslel si Lockhart, hlavní mechanik radaru, spolehlivý operátor, toho stojí za to se zeptat. Sears, co myslíte, že to je? Těžko říct, pane, odpověděl Sears, je to mrňavé, ale je to tam pořád a drží to krok s konvojem. Nemůže to být násobná ozvěna lodí? To nemyslím, pane. Sealersův hlas měl nerozhodně. Úhel je úplně jiný. A co opozdělec? Na loď je to trochu malé, pane. Vidíte tu loď tam úplně vpravo? Asi jedna z eskort. Záznam je mnohem větší. Lockhart hleděl na sínítko. No ano, tak je pravda. Z okraje konvojového rozestupu daleko vpravo přicházela jediná odloučená osvěta. Ozvěna, pravděpodobně korveta. Byla znatelně větší než flíček světla, který zkoumali. Váhal a nemohl se rozhodnout, má-li podat hlášení kapitánovi. Nechtělo se mu jen tak pro nic za nic ho probouzet. Mohlo to být tolik věcí a všechny neškodné. Třeba chyba přístroje, který se ještě docela nezbavil dětských chorob. Třeba opozdělá loď, i když velikost vůbec neodpovídala. Dost možná i prudký liák. A nebo to mohla být, skutečně mohlo něco, nač si brousili zuby. 2 minuty neodtrhl oči od obrazovky. Záznam zesílil a udržoval si stále svou rychlost za konvojem. Lockhart vyzval Sealerse, aby sledoval pohyb dál, a mrzutě přistoupil ke kapitánovu zvukovodu. Stiskl zvonek. Když vyšel Erikson na můstek, Klouby si vydíral oči a mnul stuhlé tváře. Nebyl zrovna v růžové náladě. Spal jenom 4 hodiny a toho ještě zburcovali tou první zprávou. Vytrhnout ho ze spaní jen proto, že si nějaký hromský racek dřepne na antenu radaru a palovní důstojník není v stavu ho zahnat, mu zrovna nepřipadalo jako nejlepší důvod k uvítání šťastného jitra. Zabručel, když Lockhart ukázal ozvěnu a popisoval vývoj. Erikson nechal stínítko plavat a krátce řekl. Asi opozdilec. Je to mnohem menší než ostatní lodi, pane kapitáne, hodil Lockhart udičku. Uznával kapitánovo právo na rozmrzelost téhle bohem zapomenuté ranní hodině, ale uvědomil si zároveň, že když už ho vzbudil, musí svůj poplach ospravedlnit. Tady vidíte, to je zadní zajištění, ukázal na stínítko. Naše ozvěna je nejméně 10 mil od ní. Zabručil Erikson znova. Kdo má službu u radaru? Sears, pane kapitáne. Erikson se naklonil ke zvukovodu, zamručil a odkašlal. Radar? Radar můstku, odpověděl Sears. Co to máte s tou ozvěnou? Je tam pořád, pane kapitáne, udal vzdálenost a polohu. Asi tak 10 mil za poslední lodí konvoje. Radar je v pořádku? Ano, pane kapitáne, briskně reagoval Sears. 10 minut před 8 za chladného rána neměl smysl pro takové dotazy, i když je kladl rozmrzoutělý kapitán. Radar funguje báječně. Chytil jste už někdy dřív takový impuls? Nastala krátká odmlka. Potom. Ani ne, pane kapitáne. Velikost odpovídá asi tak boji nebo malému člunu. Rybář? Ještě menší, pane kapitáne. Spíš záchranný člun? Erikson pohlédl znovu na stínítko a Lockhart, který ho pozoroval, se musel usmát. Bylo jasné, že Eriksonova špatná nálada bojuje marnou bitvu s uznáním Sealersovy spolehlivosti.
Za nimi zbytek osazenstva Musku a Baker, který právě přišel, aby převzal službu, rovněž hleděli zvědavě na kapitána, připraveni na každé rozhodnutí. Přišlo však stejně jako blesk. Vyhlaste popach, řekl Erickson a prudce se vstyčil. Plnou silou vpřed, kormidlo 10 stupňů pravo, nařídil kormidelně stejně ostře. Lockhart chtěl něco říci, otevřel ústa, ale hned je zase sklapl. Z překvapení chtěl dodat něco tak fenomenálně pošetilého jako opravdu myslíte, pane kapitáne, že je to ponorka? Hlasité a nekonečné řinčení poplachových zvonků po celé lodi a dupot těžkých bod po palubách a schůdcích odpovědělo nejlíp takovému bláhovému rozumování. Stál u baterie zvukovodů a když jednotlivá stanoviště podávala hlášení, prožíval obvyklé vzrušení. 2 roky to bylo stejné, pořád do kolečka, až se ze schématu stala nuda. Tentokrát však mohlo jít o něco velkého. Jeden po druhém rozněcovali hlas jeho zájem. Četa hlubinných náloží nastoupena, hlásil Farabin ze zádě. Obsluha děl připravena, Morel ze zvýšené přídě. Dvouliberní dělo připraveno, Baker ze středu lodi. Poplachový provoz, stanoviště obsazena. Šéf strojovny z útrop lodi. Kormidelník u kola, pane. Telou z kormidelny. Lockhart se rychle rozhlédl a pro vlastní uspokojení i jako poslední kontrolu přejel ještě jednou očima předek a záď lodi. Můstkoví hlásní stáli na svých místech u kulometů a hlavní signalista Wales u velké signální lampy. Se skupina u čtyřpalcového děla čekala pozorně obsluha v obcelových přílbách. Morel s dalekohledem v ruce se otočil a nařídil nabíjet. Daleko vzadu velel Ferraby dalším mužům, kteří snímali bezpečnostní pásy z hlubinných náloží a připravovali je k odpalu. Spokojen otočil se Lockhart ke kapitánovi, aby podal hlášení. Loď v plné pohotovosti, pane kapitáne, potom zamířil k azdiku. Kompas Rose se pod nimi začala rozechvívat, jako by cítila váhu napjatých a připravených námořníků. Erickson pozoroval sínítko monitoru. Nařídil poplach snad z pouhého impulzu. Možná by i připustil, že rozkaz uspíšil jeho osobní podráždění a podvědomý pocit, že jestli on sám musí být zhůru, ať si nevyspává nikdo. Ale jisté bylo, že až dosud tak podivnou a slibnou ozvěnu nezachytili. Nebylo vyloučeno, že tentokrát jsou skutečně na stopě a plná pohotovost Kompas Rose příjemně řála. Chvíli pátral dalekohledem, ale ranní mlha zahrazovala obzor a nebylo nic vidět. Znovu pohlédl na stínko a sklonil se k zvutovodu. Haste cíl! Sils udal vzdálenost a polohu kontaktu. Ať to bylo cokoliv, co teď rychle doháněli, pohybovalo se to pomalu, ale přesně konvojovou rychlostí. Bude to přece jenom něco bytelnějšího, pane kapitáne, uzavíral. Velikost se sice nemění, ale ozvěna je jadrnější. Asi to bude pěkný kus. Zatím se už na sínitku objevil i celý konvoj. Kompaktní čtverhral loní s jasně se rýsujícími eskortami, vystrčenými na křídlech a malý neznámý plovoucí za nimi. Erickson začal věřit. Poprvé měl pocit, že pozoruje ponorku, která se chová přesně podle učebnice. Sleduje konvoj mimo dosah viditelnosti, snad po nezdařeném nočním útoku, a před dalším pokusem čeká, až padne nový soumrak. Ovšem tahle ponorka vůbec netuší, že konvoj dohání opozdělá eskorta. Loď mimo rámec obrazu, která pospíchá, aby ji zadávila. Jen kdyby se dřív, než budou objeveni, dostali na dostřel. Kompas Rose se hnala vpřed. Celá loď žila dychtivým očekáváním. Štvala se za cílem, aby si jej ověřila a doufala v legalizaci sporu. Jestli je to skutečně německá ponorka, pak příští hodina může dát všemu smysl. Po celé horní palubě vládlo napětí. Celou lodí se už roznesly zvěsti z radarové stanice, které je informovaly o posledním vývoji
a živili jejich napětí. A na můstku každý, kdo měl dalekohled, kapitán, Wells, oba hlásní, úporně sledovali obzor a čekali, kdy se příslib naplní. Kompes Rose sehnala vpřed. Příďová vlna pěnila pod hřebenicí, zvířená stopa ubíhala a loď dychtivě rozrážela vítr, spěchajíc za svou kořistí. Slunce se zatím vyhouplo nad obzor, bledé slunce, které rozhánělo mlhu a rozsvěcovalo třpitky po vlnách na 10-15 mil před nimi. Bledé slunce, sílící slunce, veselé slunce, které jako jejich spojenec vyšlo, aby jim pomohlo. Ráhnový začalo skřípat. Chvění příďových plátů, narážejících a rozrážejících vodu, cítila celá horní paluba. U vodících lišť hlubinných náloží puls lodního šroubu v letícím a spouzejícím se moři vibroval zádí. Zněl monotónně širokým zpěvavým tónem, který by jako rozezníval motiv nějakého nádherného hudebního díla. Vod si musel zatnout ostruhy hezky hluboko, pomyslel si Erikson a spokojeně se zašklebil. Tohle už ty líné topiče probudí, to už setře se saze v komíně. Potom, co se jim minulá noc tak bezmocně vlekla, šla jí teď obrácená role náramně k duhu. Kompes Rose sehnala vpřed. Hlaste cíl, žádal Erikson už po kolikáté. Z dola Sealersův hlas vzrušeně a slavnostně potvrdil krátící se vzdálenost a jistotu přímého styku. Erikson měl pocit, že se celá loď začíná pod jeho rukou krčit a chystá sílu ke skoku. Cítil loď pod sebou, jako jezdec cítí koně, a byl rád a pyšnil se její pohotovou odezvou. Přišel k nástavci s kompasem a dle posledního hlášení radaru zjistil přesnou polohu. Zdvihl z dalekohled a zamířil jej do směru. A téměř tu chvíli ji uviděl. Jako hranatou černou skvrnu na obzoru. Velitelskou věž německé ponorky. Právě když se na ní zadíval, nazdvihla se na vzduté vlně a kolem ní se bělostně zapěnila tříšť odražená ponořeným trupem. V dálce doplňovali obraz roztahané chomáče dýmu, stopa zrazující konvoj 20 mil daleko. Dva cíle, dva lovci. Prudce se napřímil a skočil k špici můstku. Morel! Vykřikl. Morel zérl. Pane kapitáne, na hladině je německá ponorka, přímo vpředu. Zatím daleko z dostřelu, ale buďte připravené, než se ponoří. Jestli se dostaneme tak blízko, sadíme jí pár do kožichu. Otočil se k Lockhartovi, ale v tom zvolal i signalista Wells. Vidím ji, pane kapitáne, přímo vepředu. Mám poslat zprávu o zjištění, pane kapitáne? Ano, rádiem, uvědomte stanici, pište, admiralitě. Opakováno, Vipers. Ponorka na hladině, 10 mil za zádi, konvoje TG-104. Kurs 345, rychlost 5 uzlů. Útočím! Teprve teď se znovu otočil k Lockhartovi v oddělení azdiku. Palubní, před námi je... Lockhart vystrčil hlavu z kulatého okénka a široce se zašklebil. Podařilo se mi to přeslechnout, pane kapitáne. Pro mě je to ještě moc daleko. Tu vaši zatracenou kouzelnou skříňku budeme brzy potřebovat. Pište si, že tak střemhlas se ještě žádná ponorka neponořila jako táhle, až nás uvidí, odpověděl Erikson s úsměvem. Pane kapitáne, řekl Lockhart, jen kdybychom to stihli, dokud mají kalhoty dole. Příštích 5 minut byla celá loď jako nabitá. Ferraby i strojovna dostali rozklad připravit se. Jen do toho, šéfe, řekl Erikson vlcovi bujaře. Nezbývá nám moc času. Kompes Rose se rozletěla k cíli. Zdálo se, že tlak těch posledních pár liber páry vodu úplně odhazuje. V Eriksonově dalekohledu se hranatá skvrnka velitelské věže znatelně zvětšila. Přibyly detaily, kmitaly se nejrůznější světla a stíny. Objevila se hlava a ramena muže. Na tvrdé kontuře obzoru se odrážela postava hledící upřeně vpřed, komicky sledující jen vymezený oblouk. Netušíce svůj osud, malé oběti si hrají, pomyslel si Lockhart,
který už bez velkého úsilí viděl ponorku pouhým okem. Pro Azdikpula stále ještě příliš daleko, ale při téhle rychlosti, pane bože, může se kompas Rose podařit přímý nájezd a bez požehnání vědy. Vzdálenost se zkracovala. Konečně na můstku zazněl úplně neznámý zvonek. Zvonek od čtyřpalcového děla a Morel s dvorností hodnou výjimečné příležitosti prohlásil. Podle mě bychom ho už mohli dostat, pane kapitáne. Vzdálenost byla asi 4 mořské míle, 8000 jardů. Ještě pořád dost daleko, mohlo by se něco zkazit. Ten tupec na velikářské věži se přece taky musí jednou otočit, pomyslel si Erikson. Uvidí je, zakleje Donnerwetter či Gottenhimmel a smizí i s ponorkou střemhlav do bezpečí. Ještě maličko Morela zdržel a vážil vyhlídky a účinnost troufalé bouchačky, která představovala její hlavní výzbroj. Potom se nahnul přes okraj můstku a kývil na Morela. Dělo nemohlo houknout rychleji. Morelův prst musel bloudit hezky blízko kolem spušťadla. Při odhadu vzdálenosti radarem to byla dobrá rána, ale ne nejlepší. Šedobílá voda vytryskla a zvedla gejzr 30 jardů před ponorkou. Nejlepší poplachový signál, jaký si ponorka mohla přát. Muž na velitelské věži se otočil, jako by nevěřil vlastním smyslům. Jako když milinec zaslechne v hale manžela, o kterém se domníval, že je za mořem. A potom zmizel v ponorce tak rychle, že se zdálo, že ho tam někdo doslova vtáhl. A velitelská věž byla prázdná. Na stolem tichu dělo křáplo znova. Erikson tentokrát hlasitě zaklel. Výstřel byl moc krátký a výhled zakryl vysoký sloupec vody. Když padl zpátky do moře a viditelnost se vyjasnila, ponorka už uprostřed rozšiřené vody na cestě do hlubin čněla ve strmém úhlu k nebi. Tenhle manévr ovládala dokonale. Několika vteřinách se trup i skoro celá velitelská věž ponořili. Ještě než se však hlubina zavřela, vypálil Morel třetí ránu, ale při rychlosti, s jakou šla ponorka pod vodu, se přesný zásah nedal zjistit. Zdálo se, že skončil těsně vedle, ale nebylo vyloučeno, že si přece jen škrtl. Jak mizela, začala se ponorka otáčet. Je dole, Lockharte, vykřikl Erikson. V kontaktu, odpověděl téměř v zápěti Lockhart. Pípání impulzu zaznívalo tak hlasitě a jasně, že bylo slyšet po celém můstku. Lockhart sledoval s krajním vzrušením, jak operátor seřizuje azdikt a zjišťuje kontakt. Jestliže měli ještě před několika vteřinami ponorku před očima, nesmějí ji teď ztratit. Kompas Rose plula velmi rychle a Lockhart musel operátora pobídnout, protože se mu zdálo, že ponorka jim z kužele azdiku uniká. Námořník se potin rozechvěním a bubnoval pěstí do kraje sedadla. Pane kapitáne, pluje rychle vpravo, zvolal Lockhart a přikývil, když Erikson nastavil kurz, aby přetěli roh a najeli. U hlubinných náloží na zádi zazvonil poplachový zvonek. Teď byli úplně blízko. Zvuk kontaktu se začal rozplývat a mísit s šumem vysílače. Nastal okamžik, kdy všechno bylo v rukou štěstěny. Jestliže ponorka odhadla přesně svou chvíli a prudce změnila kurz, možná vyklouzla z vražedného prostoru. Vteřina za vteřinou ubíhaly v poledním čase před útokem. Potom dal Lockhart znamení k odpalu a chvíli na to zmizely nálože v hlubinách. Když dávka vybuchla, celá hradina moře poskočila. Ferraby připravoval další salvu a jak to zaborácelo, poskočili taky. Vodní sloupy vystřelili vysoko nad hladinu. Všechny napadlo, že jestli teď nevystřelí i rozsápaná ponorka z vody, je to holá nespravedlnost, je to k nevíře. Tak si byli jistí, že ji zasáhli. Kompas Rose plula a vyburcované moře se začalo uklidňovat a všichni zírali mlčky plní očekávání na velké koláče barvy označující prostor výbuch. Čekali, až se ponorka vynoří na hladinu a vzdá se. Nic se nestalo. Čeření opadalo a s ním i jejich pošetilé naděje. Ve vzteku a úžasu si uvědomovali, že útok neuspěl. Ale hrom do toho, zaklel Lockhart za celou loď. Přece jsme ji museli zasáhnout. Vždyť to pirátský hovado bylo tady. Pátrejte po něm, řekl Erikson krátce. Ještě jsme skončili, dodal. Lockhart zrudl poté více. Sám se cítil dost mizerně
a kapitán mu takhle veřejně uštědřil další šrám. Pátejte 60 stupňů na přízádí, nařídil a naklonil se znovu k Azdyku. Téměř v zápětí, 50 jardů k místu, kam dopadly nálože, měli znovu kontakt. Plně vytočeným kormidlem se Compass Rose otočila a vyrazila k novému útoku. Tentokrát to bylo jednodušší. Pravděpodobně způsobili přeci jen nějakou škodu, protože ponorka se podle všeho přestala pohybovat a nesnažila se ani o únik. Cíl nehybný, pane kapitáne, hlásil Lockhart, když skončili obrat, a nepřestával opakovat tato slova až do skončení nájezdu. Ještě jednou padly hlubinné nálože. Ještě jednou čekali na úspěch či neúspěch, které by korunovaly jejich úsilí. Teď už každou chvíli, řekl někdo na můstku, v jejich brázdě, černá a svítící na slunci, vynořila se ponorka na povrch jako nemotorná obrovitá ryba. Na horní palubě se ozvalo mohutné hurá a výkřiky vítězství. Ponorka se vyhoupla napřed špicí trupu, v nezvyklém úhlu, silou výbuchu dočista vymrštěna z přirozené polohy. Jak stoupala, plíštěla voda a lila se z příhrad kolem velitelské věže, tancovaly velké bubliny a v rozdrcených plátek uprostřed crčely kalože oleje. Zahájte palbu, zvolal Erickson. Několik vteřin teď bude záležet jen a jen na Bakerovi. Dvouliberní pompom, zasazený těsně za komínem, byla jediná zbraň, která mohla pálit do směru. Tichý vzduch rozseklo stakato palby a jako když rytmicky bubnuje pákový buchar, punch, punch, punch a červené svítící střely začaly stíhat jedna druhou přes vodu směrem k německé ponorce. Ta už zatím spadla na vyrovnaný kýl a chvíli plula ve správné poloze. Byl to podivný a nadevší pochybnosti obludný pohled na to prokleté stělesnění jejich strachu a skázy. Příčiny, proč tolik nocí probděli. Zaráželo mít ji tak na dlani a bezelstně vystavenou. Bylo to něco podobného, jako dívat se na zločince, který ohrožoval čest i společnost. Dlouho prchal před veřejností a hověl si přímo u vašeho krbu. Dvoudliberní dělo se zastřílelo. Na bocích ponorky začaly proskakovat jasné zásahy, doprovázené žlutými houbičkami korditového dýmu. Střely byly lehké, ale znovu a znovu provrtávaly tlakové těleso a pronikaly pod povrch. Compass Rose se zase vrátila, naklánějíce ostře vytočeným kormidlem, a s nesmírným praskotem se připojily i kulomety na můstku a signalizační palubě. Ponorka si sedla o něco níž a z velitelské věže začala vylézat a drápat se posádka. Všichni většinou běželi dopředu, klopítali po nerovné palubě, s rukama nad hlavou mávali a křičeli na Compass Rose. Ale jeden námořník, snad rozhezlenější nebo statečnější než ostatní, skryt za přednicí věže, začal pálit z kulometu a prška kulek zasáhla střed Compass Rose. Potom však jako když utne a statečný námořník padl přes okraj i s kulometem. Zbytek posádky začal skákat přes palubu či padat, protože z Compass Rose sešla palba dál a zasahovala námořníky i ocel. Krev přetekla mokrou palubu a protékala odpadními otvory temně rudá na šedivém trupu ponorky. Loď se pomalu potápěla, zádi napřed, obklopena doširoka vrstvou oleje, bublinami, dýmem a pachem korditu. Napůtila se z velitelské věže, vyspehal jakýsi muž a vyhodil do vody těžký pytel. Potom se chvíli snažil vyprostit, ale nějaký mrtvý střelec zřejmě zatrasil únikový jícen, protože muž se z věže nedostal a zmizel i s ponorkou. Konečný výbuch zdola vyrazil k nebi kaskádu olejnaté vody. Nastalo ticho. Zastavit palbu, řekl Erickson, když se moře začalo zase zavírat a hladina tichla pod nerozšiřujícím se filmem oleje. Kormidlo do střední polohy, zastavte stroje, připravte si splahací sítě. Ten nádherný okamžik skončil. Pro jednoho námořníka na palubě Compass Rose skončil však již o něco dřív.
Jeden z obsluhy pompomu byl zasažen kulometem z ponorky. Na skupinu námořníků, skláníci se s účastí a zájmem nad jeho tělem, nebylo vidět. Námořníka skrýval podstavec děla a dodával jeho hořkému konci soukromí, protože všichni ostatní teď neměli oči pro nic jiného, než zbytek nepřátelské posádky, která teď plavala do bezpečí směrem ke Compass Rose. Mnozí z nich vyděšení a vyčerpaní sténali a volali o pomoc. Stále ještě nadšení vítězstvím začali je námořníci na palubě ironicky vítat. Nedokázali se dost rychle ustrnout nad údělem lidí, kteří ještě před několika minutami byli zapřísáhlými apoštoly totální války. Tak tohle jsou moji nejoblíbenější trosečníci, utrousil Morel. Jejich vynález. Chci vidět, jak si teď poradí. Chovali se ale jako všichni jiní trosečníci, které Compass Rose vylovila z vody. Někteří volali o pomoc, někteří plavali k záchrancům v rozumném klidu, někteří se potopili, než je stačili vytáhnout. Jeden pozoruhodný námořník ovšem podnikl solovou akci a div, že tím ostatní nezničil. Doplaval ke šplhací síti, zvedl hlavu k zachránci, zvihl pravou ruku a zařval Heil Hitler! Paluba Compass Rose zavila vztekem. Tak proto se tu dřou. Proto tak svědomitě vytahují trosečníky, kteří by se jinak na palubu nedostali. Svině nadutý, řekl torpédista Wainwright. Zavile. Měli jsme je tam nechat, ať jsou z nich močáky. Dolkarta, který stál na železné palubě a dozíral na záchranné práce, vjel taky vztek. Cítil, že by měl Wainwrightovi hezky nahlas přitakat. Cítil, že by měl kapitán úplnou pravdu, kdyby zazvonil plnou silou vpřed a nechal takovou rotu plácat se po hladině, dokud by se neutopila. Byl to však jenom impuls. Rychle, zvolal, jako by si ani nepovšiml panující nálady. Nemáme na to celý den. Jednoho po druhém vytáhli plavce z vody. Muže, který provokoval, nechali nakonec. A svobodník Tunbridge, žádný tichopřlápek, mu tak důkladně šlápl na bosou nohu, že námořník vykřikl zcela jinak, nežli předtím. Ticho, řekl Lockhart úsečně a chladně, nic vám už nehrozí. A nastoupit, dodal Tom Bradovi a zajaci byli popohnáni do nerovné řady. Bylo jich 14. Jeden mrtvý jim ležel u nohou. Posádka Compass Rose stála kolem v nepravidelném půlkruhu a hleděla na zajatce. Vypadali docela obyčejně. Nic už na nich nevzrušovalo. Po rukou i nohou jim srčela voda na palubu a tváře poznamenal sklíčený, ale i ulehčený výraz špatných komediantů, kteří se konečně zhostili vystoupení, aniž je publikum ohrozilo. Žádní hrdinové, připraveni o svou loď, vypadali jako muži dost pochybně. Posádky Compass Rose se zmocnilo zklamání. Jakoby je kvalita těch, které porazili a pozbírali, podvedla. Je tohle skutečně všechno, čemu se říká posádka německé ponorky? A přece na nich něco dráždilo smysly a nepříjemně útočili. Byli to cizinci a jejich přítomnost na palubě znechucovala zrovna tak, jako když se objevila na hladině ponorka. Přišli z jiného a na nejvýš odporného světa. Co nejrychleji byli prohledáni, sepsáni a ukryti v podpalubí.